Tak, dobrý den, já se jmenuji Petr Hodač, přijel jsem k vám z Prahy ze Suse a budu vám tady chvíli povídat něco o tom, jak používat Bash, aby to dávalo, aby to bylo rychlý. Efektivně se tomu dneska říká. Já mám takovou oblibu, že když o něčem přednáším, tak to přednáším v tom daném věci. Takže přednáška o Bashi bude v Bashi. Takže doufám, že všechno bude fungovat tak, jak má. A budeme tady teďka spolu povídat, ještě tady přichází další kolegové, tak malou chvilku ještě počkáme a pak to rozjedem. Tak a určitě já si dovolím odběhnout, zavřít dveře. Nejhorší věc, co se vám může stát, že vám přednášející uteče ze záběru. To jste právě viděli. Zavřete, prosím. Tak možná já to pak nebudu muset v přednášce dělat, kdyby třeba nějaký tady kolega, vy, bych vás poprosil, kdyby náhodou zůstal otevřeno, jste to zabouchli, jsme neměli parazitní zvuky na hrávce. Tak jo, tak efektivně v Bashi, co to znamená? Tak každý otevře terminál na různých platformách a ty tam něco píše a většinu času něco píše, ale jinou většinu času se snaží někam dostat. Tak co s tím? Jakože nějaký klávesový zkratky operačním systému máme. Dřív třeba na Cisco terminálech fungovalo home a end, že to skočilo na začátek a nakonec řádku. A my to tady máme taky. My tady máme něco, když máme CTRL A, tak to skočí na začátek, a když dáme CTRL E, to skočí na konec. Což se docela hodí, protože dost často člověk třeba dělá tohle, že jo. Tak to se docela hodí. Sice to někdy vypadá, jako kdybyste hráli Mortal Kombat 1 nebo 2, ale jako hodí se to. Takže já to teda nebudu dělat úplně po každý. Tady to, že vám to přímo ukážu, že to fakt funguje u těch hezkých věcí, co mi přijde jako fakt užitečný. Takže CTRL A, E nebo Home a End jako fakt dobrý. Bez toho já bych vůbec nevěděl, co bych s tím terminálem dělal. Všichni znáte asi CTRL R jako hledání v historii, ale už málo kdo zná CTRL S jako reverzní hledání na reverzní hledání. Takže znáte takový to, jako mačkáte a najednou jste o jedna dál a znova. Tak můžete dát místo toho CTRL S, ale on vám to trošku nebude fungovat, protože vám to ten terminál ukradne. Aby vám to fungovalo správně, musíte napsat STTI, IX ON a začne to fungovat tak, jak má. Já nejsem úplně takový hardwareář, takže vám přesně nevysvětlím, co s tou sériovou linkou to jako že vyrobí, že to začne fungovat, ale začne to fungovat, takže za mě dobrý. A nic jiného to nerozbije, to je taky dobrý. Tak, pak máme ještě docela důležitou věc, že vy někdy chcete něco smazat a dost dlouho to trvá, že jo, jako taky si rozbijete klávesnici, jo, a není to úplně ono, tak když máte nějaký dlouhý text a chcete to smazat do konce, tak dáte CTRL K a ono to od té aktuální pozice kurzoru do konce smaže všechno, co tam je. A to stejný, když dáte CTRL U, tak se to smaže až do začátku. Takže to je taky docela fajn, když máte nějaký fakt dlouhý komand, potřebujete se toho zbavit, tak to můžete udělat takhle. To je fajn. Potom můžete použít místo CTRL V a CTRL a tak, můžete použít CTRL insert a shift insert a můžete vkládat, to je docela fajn. A pak úplně za mě nejdůležitější věc jsou CTRL šipky. Takže když máte nějaký tady delší příkaz a držíte CTRL a mačkáte šipky doleva doprava, to se takhle hezky skáče po celých slovech. A to je za mě úplně jako to nejvíc. A paradoxně to funguje i na různých operačních systémech. Takže třeba když to budete dělat na nejmenované rozšířené okenní věci, tak tam to bude fungovat taky. Fajn je to. Když budete dělat normálně v Linuxu, v KDEčkách, bude vám to fungovat taky. S tím, že ještě jsem tam zapomněl napsat jednu krásnou věc, a to je CTRL dvojitý V. To vám smaže jedno slovo, nebo od aktuální pozice kurzoru na začátek dalšího předcházícího slova. Takže když tam máte prostě něco, co tam mít nechcete, tak prostě dáte CTRL dvojitý V a je to pryč. Si znáte ze South Parku, jak ten investoval, tak je to pryč. To máme rádi. Někdy ve vašem operačním systému to fungovat nebude, ale dáte CTRL backspace, tak to udělá to stejný. Takže to je docela fajn. Píšete mail a nepoužíváte na to Vim jako já, tak pak to trošku blbý. Pak existuje skvělá krávesová zkratka, která už se tomu Mortal Kombatu hodně podobá, to je CTRL X, CTRL E. To je taková feature, že se veme editor, který je uložený v proměnný editors. To je přímo proměna. Teď nevím, jestli tam to se nebo není, kdybyste mě zabili. A v tom je něco nastaveného, když si tam něco nastavíte. A ten editor, co tam je nastavený, tak v něm se ta řádka otevře. Takže když si dáte do editor rovná se vim
a tady něco napíšete, dáte Ctrl X, Ctrl E, tak se vám otevře ten Vim. Vy to v tom celý můžete udělat. A pak, když to zavřete, tak se to spustí. Ale to typicky úplně dělat nechcete. Vy chcete udělat to, že dáte dvojtečka V a někam si tu řádku uložíte a pak z ní začnete jakoby dělat ten skript, že jo. Takže teďka, když já to zavřu, samozřejmě zavřu to tak, že udělám Shift Z, by to bylo OK, tak samozřejmě se to snaží spustit takovýhle command, který neexistuje. Takže to je smolík. Takže Ctrl X, Ctrl E používám minimálně jednou denně. Vždycky, když už mi něco funguje v tom terminálu, potřebuji s tou udělat skript, nebo to někomu poslat, nebo něco, tak aby to nějak vypadalo, tak super. Kdyby vám tady to ovládání připomínalo trošku editor Emacs, tak to tak opravdu je. A tak vám tam fungují kvíty alt, b, f, t, že vám to skáče, takže i ty Emacsové věci tam fungují. Ono to celé je zařízený tím, že máte ve vašem systému by default nastavený tohle. Já to ani neumím napsat, až to moc nepoužívám, jo. Ale kolegové v kanclu z Matfizu to mají moc rádi. Takže tohle máte v každém vašem Linuxu nastavený a proto ty zkratky fungují. Kdybyste tady napsali tohle, tak by to bylo trošku veselější, všechny ty zkratky by přestaly fungovat a začalo by to fungovat jako Vim. Úplně poslední slide, když vyjde čas, tak je o tom, jak používat váš terminál jako Vim. Akorát to pak přejdeme na to, že to je už o Vimu a mělo by to i ve Vimu, že jo? Tak to nemáme nachystané. Tak. Takže to je tak. A potom taková nejveselější část, to je docela hutný, to je největší fígl, takový až de facto podvádění, já to učím na fakultě informačních technologií a tam to studenti komentují, že se stačí tohle naučit a mají ten předmět jako hotovej. Takže to prezentuju jako, že to je největší podvod, že se to stačí naučit a pak to už umíte. No, některý lidi rádi tohle. Takže tohle všechno se děje většinou, nastávají tam občas výjimky, které se dají zařadit do speciálního výrazu, který rád používá Lukáš Bařinka, to je shell porno. Takže občas, třeba když dáte přiřazení a spouštění programu zároveň, tak se můžou dít nějaké věci maličko jinak. Když prostě děláte něco typicky s přiřazením, tak se tam občas něco dělat nemusí. Ale v 99% případů tohle funguje. Je to hodně, to já vím. Ale je to krok po kroku. Takže já se to pokusím teďka zrychleně vysvětlit. A pak tam mám takový jako příkaz, kde je na začátku ten příkaz, jak byl, a pak ty jednotlivé věci, co se s tím dělo. Takže na začátku, vy tam píšete takový ty uvozovky, apostrofy, všechny tyhle věci, tak to se veme a hodí se to pryč, hned na začátku. A všechno, co je mezi tím a má nějaký speciální význam, tak se zruší. Takže když třeba máte apostrofy a v něm je dolar, tak speciální znak toho dolaru se zruší. A už je to obyčejný blbej dolar. Všichni chtějí dolary, ale my chceme ty dolary tím speciálním významem. Takže uvozovky rušejí skoro všechno, ale pár věcí ne, třeba dolar ne. Apostrofy ruší úplně všechno. A backslash ruší následující znak, to asi znáte. Takže tohle všechno se veme a hodí se to pryč. Potom se vemou všechny komentáře a hodí se pryč. Všechno, co je za hashem, který má speciální význam hashe, tak je pryč. Potom se to rozdělí po střednících, ampersandech, dvojitech a takových těch věcech. To není zas tak důležitý. Co je důležitý, je, že až po tomhle všem se začnou expandovat proměny. Že máte dolar A, tak se naexpanduje, máte dolar složený závorky, tak se vám to naexpanduje za něco. Máte tam dolar kulatý závorky, tak se stane ten subshell. Máte tam tildu, pozor, tilda se v uvozovkách neexpanduje, tak tam se doplní ten domovský adresář. A všechny tyhle ty věci máte složený závorky, má tam taky to 1.10, tak se vám tam naexpanduje těch 10 čísel. A je to úplně skvělý. Takže teď se stanou všechny ty expanze. Potom se to začne rozdělovat po slovech, což jako divný slovo, ale prostě všechno, kde je mezera, se speciálním významem mezery, tak z toho se stanou nějaký jako části. Takže se to rozdělí na ty slova po těch mezerách. Což je docela fajn, protože to určuje třeba počet argumentů, první slovo na řádce a tak. Takže to je jako největší hack, že se tam něco takového děje podle proměny ifs, takže mezery, entry, taby a tak. A ještě druhá taková zajímavá věc, že když je těch mezer víc za sebou, tak ten bash je veme a udělá z nich jednu s kvízem a kašle na ně. Ale musí to být speciální mezery, což jsou všechny, co nejsou potlačený speciálním významem, uvozovkama nebo apostrofem nebo backslashem. Tak teď už to vypadá docela dobře, teď už jenom se stanou takový ty hvězdičky, otazníky, to je náhrada men souborů, hvězdička je cokoliv, co není tečka, nebo co nezačíná na tečku. Otazník je jeden znak a hranatý závorky jsou globbing, to je třeba A až Z, nebo 1, 0 až 9, nebo tak. Prezentace nějaký množiny.
Takže teď se tam, když vy tam dáte takový to CP hvězdička, tak teď se tam objeví teprve ty názvy souboru. Potom se začnou dít přesměrování, když máte nějaký menšítka, většítka, tak to všechno se začne dít až jako skoro na konci. S takovým jedním drobným tím. A už to vypadá, že už to můžeme pustit, ale zase ne. Tak hledání příkazu, tak se podíváme na první slovo na řádce a řekneme si, co to je. A tam je něco napsaného. A co to napsané je? Tak je to vestavěná funkce shellu? Je, tak ji spustím. Není, tak jdu dál. Je to funkce? Není. Ale asi jsou trošku složitější, do toho se teďka nebudu úplně radši zabíhat, pak bych se s tom musel vybrušovat. A jdeme dál. Je to teda příkaz, jak se to pozná. Je to proměnný pád někde uložený. Je to v těch adresářích, je, spouštím. Není, píšu, command not found, návrtový kód 127 a končím. Takže takhle jednoduchý to je. Já jsem si tady připravil ten doufám, že se to, jsem to pomenoval, to je hezké. Tak doufám, že to bude hezky vidět a já tady budu ukazovat, aby to bylo i v záznamu, takhle tím. Takže tohle je věc, co se stalo na začátku, mám text, echo v proměnné, lomeno, backslash user je user, dvojtečka uvozovky mezera, tečka dvě mezery, uvozovky komentář. Tak jo, tak to pustím a v prvním kroku, kde pak je potvora? Tak já jsem si tady asi omylem něco smáznul, takže jsem z toho teďka tak jako maličko vyděšený, ale pokusím se zjistit, co jsem si tam vyrobil. Že ten komentář by tam ještě chvilku mohl být. Tak tady je nebo není, tady ještě je. To tam dáme. Já už asi vím, co se stalo. Jsem si ho tady nedal. Tak teď to dáme pryč, a je to pryč. Tak. Já se omlouvám, tady tohle z toho, nevím, co se mi tam stalo, jestli jsem si to omylem uložil špatně. Může se stát. Takže mám nějaký echo, který něco udělá. Teďka v tom prvním kroku já začnu odstraňovat ty speciální znaky. Teďka se na ten komentář se maličko vykašlem, aby jsme to neměli zbytečně složitý. Jo. Tak začneme odstraňovat ty uvozovky. Tohle je ten úplně první krok. Takže odstraníme ty uvozovky. Takže z těch mezer, které teď nemají speciální význam, se stanou pro nás teď podtržítka, ale jako prostě normálně se to jen, kdyby se mi na papíře, jak byste si to podtrhli. Takže máme to podtržený, takže tohle je mezera, která má speciální význam, tohle je mezera, který nemá. A takhle jdeme dál. Jo? Tady jsme měli backslash dolar a teď je z toho dolar. Já jsem nenašel způsob, jak ten dolar udělat jako jinak, než to. Můžeme si tam třeba pak dát něco jiného. Ale tohle už je jiný dolar než tenhle. Já je to maličko takový. To můžeme tam když tak to nechat. Nejsem si úplně jistý, jak to udělat hezky. Bohužel na tom papíře si to člověk prostě potrhne, ale potrhnout dolar je docela složitý. Možná, kdyby existoval UT znak proškrtnutý, mohl jsem se na to podívat, co se dá dělat. Takže tady tohle je obyčejný dolar. Tady to jsou obyčejný mezery. Tady je dolar, který má nějaký svůj vlastní význam. Tady je user, tady jsou mezery, tady je dvojtečka, tady chybí to, co jsme odstraňovali, tady je tečka, jako globbing, to bude za chvíli, a tady je proměna, která jenom by byla podtržená, že to, co je v ní, je nějak speciální, ale to je celkem jedno. Takže tohle je ten první krok, to je odstranění do toho. Tak když to teďka tady zaběhu upravím, aby to vypadalo nějak, tak tady takhle dáme ten komentář. Moment. Tady ještě teda taky je. A tady teďka zmizí. Tady prostě má být koment a v tom dalším kroku ten koment zmizel, je pryč. Jo? Tak, pak máme krok to rozdělení na ty řádky, to nemusíme, na ty pipeliny, to nemusíme řešit, protože máme jenom jednu. A teď už nastává expanze proměnných. Takže tady v tom kroku se nic nenahrazuje, protože to je obyčejný dolar jako text, takže výstup je v proměnné, dolar user je, a teď se nahradí ten user. Tak na mém počítači doufám je user hody, jako já, takže tady se nahradí user
A tady, protože do A jsem si předtím vložil jedničku, a vy jste to nevěděli, tak je jednička. Kdyby tam nic nebylo, tak tam není nic, tak se expanduje za nic. Dá se tomu nějak bránit. Jo, ve složených závorkách se dá zařídit, že když v té proměnné nic není, tak jo, kdyby se třeba měli rm, minus rf, home, hody, dolar něco, a v tom něco by nic nebylo, tak bych si smazal svůj home. Ale dá se zařídit, že když tam nic není, takže se to nespustí správně a prostě to vyfailuje. Už jenom pomocí té expanze. To se možná dostaneme ke konci k tomu. Takže se to tady nahradilo a je to pohodka. Tak já bych to teďka jenom tady přehodil, že teďka jsme teda v expanzi speciálních znaků, jo? Krok číslo hvězdička. A teď co budeme dělat dál? Tak tady je napsáno rozdělení na slova na IFS. Jo? Tak to se tady děje tím, že vidíte, že se to jakoby celý zkrátilo. Že prostě všechny ty mezery, jo, tady třeba i tadle, já jsem ji tady nechal, aby to bylo zarovnaný, ale prostě i tady ta mezera teďka jako zmizí, protože prostě všechny mezery, co jsou za sebou, na speciální význam, bude jenom jedna. Takže takhle to rozpadne s tím, že tady, kde byly ty mezery dvě, je zase jenom jedna. Takže tím se to rozdělilo na ty slova. A tím už víme, že tohle je první argument, tohle je druhý, tohle je třetí, tohle je čtvrtý zatím. Jo. V tomhle tom kroku, který teďka popisuju, se dělá ta náhrada jmen souborů. Takže kdybych, já jsem tady z regulárních výrazů si půjčil tečku, jak se mi to tam vešlo, ale tady by se mi za ten otazník, co tam nemám, objevil soubor A, kdyby tam byl, když tam nic nebude, tak tam skončí ta tečka. Když globbing nemá na co expandovat, tak prostě tam zůstane to, co tam bylo předtím. Tak, pak už to vypadá velmi podobně, protože žádný přesměrování tam není a tady už je ten samotný run, který se spustí. Takže já vám ho jenom popíšu, tady se zkusím zbavit těch mezer. Takže tady tohle sto je to, co se bude pouštět. Takže se zkontroluje první slovo na řádku, jestli to je vestavěný příkaz nebo funkce, tak funkce to není, ale vestavěný příkaz to je, echo je vestavěný příkaz shellu, a ten dostane nějaký argumenty. Dostane první argument, který bude celý tady ten, včetně těch dvou mezer na konci, pak dostane dvojtečku, pak dostane Ačko, pak dostane jedničku a to postupně vypíše. Takže výstup bude přesně tady tohle sto. My to normálně děláme na tabuli, kam promítáme a kreslíme do toho. Což tady není tak úplně možný udělat jako tak, aby se tu místnost mohl používat někdo i po mně. Takže jsem se snažil vymyslet, jak to udělat nějak online, nebo jak to udělat takhle. Možná bych to příště udělal trošku jinak, ale je důležitý tady tohle vidět přesně, jak se to jako mění, protože jenom si o tom povídat někdy nestačí. Takže se to spustí a je to v pohodě. Jo, takže když máte hodně něčeho na řádce, dáte to celý do uvozovek, tak vždycky změníte počet těch argumentů. Že byste to měli v C-čku a zpracovávali si to, tak najednou to není jeden argument, ale prostě pod těch mezerách. Tohle je ta nejvíc, někdo tomu říká kruciální, tohle je ta nejdůležitější věc, kterou musíte v Bashi znát, pokud to s tím myslíte jak vážně, protože tohle se dělá furt. A když potom tam máte něco špatně nebo něco zapomenete, tak to může dopadnout nedobře. Takže zpracování příkazové řádky je velmi důležitá věc a nedá se to asi naučit takhle rychle za jednu přednášku. Na FITu jsou na to jedna přednáška, dvě cvičení skoro, což je asi, abych nelhal, 3x90 minut, což je docela dost. Takže je to ale důležitý. Tak, už se nebudeme nudit zpracováním, ale budeme se teďka veselit nad tím, jak zase dělat něco efektivně. Takže asi docela často používáte příkaz cd, jako asi jeden z nejčastějších věcí, když člověk není v editoru, tak dělá cd. Tak když to musí psát furt dokola, tak to musí nějak umět líp používat. A první věc je, když děláte adresáře, tak můžete použít přepínač minus p, který vytvoří i ten předchozí adresář. Takže když chcete dělat adresář v adresáři, který neexistuje, to nejde. Takže minus p zařídí, že to jde. A to je super. Takže uděláte mkdir minus p a máte tam prostě hrozně moc těch adresářů, co jste vyrobili, jak jste chtěli. To se občas docela hodí. No a potom vy do toho adresáře typicky chcete vlíst. Takže to musíte, teď mačkáte ten tab a hrozně dlouho to trvá. Tak existuje speciální proměna $podtržítko, v který je uložený poslední
poslední argument posledního příkazu, což v tomhle případě je ten MKDIR minus P a to, co tam bylo. Vidíte, už se nám zase hodí to předchozí, to zpracování příkazový řádky. Takže tady ta proměna je skvělá. Ještě to pak je tady o řádek dál. Vy to můžete procházet rekurzivně přes alt tečka. Takže vy, když mačkáte alt tečka, tak rekurzivně skáčete přes ty poslední komandy. Kdybych to tady zkusil jen tak zlehka ukázat, tady zahodíme, tady to uděláme mkdir A, B, C, D, doufám, že tam to Ačko není, C, D, E. Vidíte, takhle to vypadá, když to nepoužijem, takhle to vypadá už líp a teď v echo dolar potržítko, máte v dolar potržítku, což doufám, že už teď všichni ví, že echo magicky nevypisuje něco, že to dělá ten B, že to magicky vypíše a to echo to jenom zobrazí. Tak máte tady tohle z toho, takže když pak dáte cd a alt tečka, tak poslední argument posledního příkazu je dolar a poslední argument předposledního příkazu je tohle. Jo, a tady by byl název nějakého souboru předtím a dál. Takže je to super. No a teď už jste tam a chcete zpátky, už jste to udělali. A teď se k tomu prostě zase budete muset cd něco. Tak když dáte cd minus a dáte enter, tak to přeskakuje tam, kde jste byli a tam, kde jste teď. Takže cd minus je skvělá věc. Trošku to zneužívá proměnou old pvd, kde je předposlední pvd, kde jste byli předtím. Je pvd a old pvd. Takže může to udělat přes to, co do minus je skvělý. To stejný najdete v tilda minus. Tam je taky poslední, předposlední cesta. Takže když si dáte echo tilda pak je potvora. Směju. Já jsem měl takovou veselou příhodu. Já jsem potřeboval notebook s velkým enterem. A to je docela problém sehnat. A ty český zrovna nebyly, tak jsem si pořídil anglickou klávesnici, která má velký enter. Ale má přehozený, na trojce má libru. A já jsem hodně zvažoval, jestli si ten notebook mám brát, protože přesně to, že pak člověk nemůže tam něco najít, protože jsem si tam samozřejmě nic nenalepil, protože mi to vadí. Tak tilda je vedle jedničky, akorát když člověk přednášek, tak úplně jde. Tak když dáte jako tilda a tilda minus, tak tam máte ten poslední a předposlední cestu, kde jste byl. Nebo. Tak to se docela hodí, protože když pak ty cesty používáte jako celý a neděláte co do tohle loso, co do tamto loso, co do. Když máte ty cesty plný, tak to docela dost urychlí vaší práci. Další finty, který se hodí, je, že vy asi znáte dolar otazník, kde máte poslední návratový kód toho příkazu, co jste spouštěli. A když máte pipu, jo, tak to tak úplně není. Není to status celý té pipy. Jo. Může tam být nula, ale něco se po cestě rozbilo. Tak máte speciální proměnou, která je trošku pole. A v tom máte ke každému tomu programu, co jste spouštěli v té pipě, si to zobrazíte, tak tam máte ten jeho návratový kód. Takže skvělá funkce je, když prostě potřebujete se podívat, kde se to rozbilo a nechcete to postupně umazávat a řešit to, a tak prostě se podíváte jako na pole, na pipe status a tam uvidíte, který pořadí toho komandu, který havaroval. Tak potom často se vám děje to, že někde máte otevřený terminál a teď prostě tam nejsou ty, máte třeba tři a teď tam něco děláte a nemáte synchronizovanou historii, protože ta se ukládá, až když to ukončujete. A to stejný se načítá, když se to spouští. Tak existuje příkaz historie, který vám to umí vypsat, že jo? Člověk v něm často něco grepuje, ale existuje spoustu přepínačů, jako že to uloží, že to načte, nebo že to smaže. No? Taky když napíšete heslo a nechcete ho tam mít, tak to můžete rovnou smazat kus té historie. A neříkám, že to je dobrý nápad, ale existuje proměnná prompt command. A to je, s každým promptem se jako udělá ta věc. Takže to, co napíšete do proměnný prompt command, tak se stane po každém enteru toho vašeho počítače. Je to velmi vtipný, jestli třeba kolega nezamkne notebook, jo, nějaký váš, tak když mu tam do toho dáte nějaký pěkný echo, na to v životě nepřijde, jako jo, to nikdo moc neví. Takže do prompt commandu si můžete dát nějaký příkaz historií a každým krokem ji nahrávat, ukládat, jak jste zvyklí a můžete mít takhle synchronní. A když už jsme u té historie, tak můžete si říct, co všechno chcete, aby tam nebylo. Aby se neukládaly věci, co začínají na něco, nebo prostě, když začínají na mezeru, dáte mezera něco, tak to nebude v historii a tak. Takhle to dokonce defaultně někde funguje.
když uděláte první znak mezeru a pak něco napíšete, tak to nebudete mít historii, může se hodit na cizím server. A pak ta historie vám jednou jako dojde. A teď vy prostě už jako záleží na systému, ale kdysi se stávalo, že vám došlo. Že tam prostě byla daná počet řádků nebo velikost, až to dojde, tak čus. Tak to se dá nastavit. HistSize se dá nastavit. A ještě jsem zapomněl, jaká skvělá věc u toho HistIgnore. Můžete ignorovat věci, co jsou stejné a jsou za sebou. Že tam jako nemáte 50krát, to se fakt hodí. Takže zase to nedokážeme vysvětlit tady za malou chvíli, ale určitě history příkaz je fajn a dá se v něm nastavit a ty proměny kolem něj, dá se tam nastavit to, že prostě ta historie bude jako použitelná a když jste ten, zrovna tenhle kontejner, ke kterému nemáte vůbec nic, jste nějak kdysi pouštěli a už si ty porty fakt nepamatujete, tak to tam někde prostě vyhrabete z ty historie, je to super. Takže to jsou věci k historii, které jsou fajn. A když jsme se tady bavili o tom, prosím? Určitě. Někdo říká, že u Ruta by se neměla z bezpečnostních důvodů dělat historie. Aha. Říká, že jo, někdo, že by jenom zajímavá vás názor. Jo, takhle, no. U Ruta máte historie, nebo nebo tak já sám sobě zatím věřím, takže u Ruta historii mám, ale je to otázka, no, jako na notebooku má člověk šifrovaný disk a normální jiný uživatel by si historii Ruta přečíst neměl. Já v tom zas nevidím, pokud tam nejsou v terminálu nějaký hesla, to nevidím takový problém, ale jako dneska máte na všechno nějaký, jako jak to má všechno být a klidně se může stát, že historie nebude jako vůbec časem, jo? Protože je to bezpečnostní riziko. Jo? A taky spoustu lidí už dneska používá terminál jenom u sebe na notebooku a všechno ostatní je Ansible Salt nebo něco a tam jako je úplně jedno, co v té historii je. Prostě, jo? Takže to je těžká otázka. A myslím, že večer na party určitě dokážem rozlousknout. Tak jsou tady finty s dolarem. Všichni chtějí znát finty s dolarem. Akorát, když pak studentům ukazujeme tyhle dolary, tak už nejsou tak veselí, jak byli předtím, protože jsou jinak. Vy byste někdy potřebovali použít kalkulačku. A teď jdete na ten Google a dáváte mu ty své data, že jo? Tak to úplně nechcete. Tak můžete otevřít. Pro mě no, můžete otevřít terminál a napsat echo, nebo jiný příklad, jestli máte rádi printf, klidně printf, a napíšete dolar dvě kulatý závorky. To je matematický mod, kde se dá něco dělat. Třeba 1+1, nebo 2 na druhou, ty dvě hvězdičky jsou na druhou, takže můžete spočítat 2 na druhou. Umí to i spoustu zajímavých věcí, třeba často někdo počítá něco s datem, protože nezná to, že může říct datu plus jeden den, nebo minus jeden den, tak tam dělá třeba minus nějaký čísla, nebo něco počítá. A často se děje tomu dejtu, že on vrátí čas jako 0,6, 0,5, 0,7, 0,8. A hardwareáři určitě ví, že na nulu začínají taková soustava, kterou úplně běžně lidi nepoužívají, takže a končí u osmičky. Takže na 0,8 tohle by už nefungovalo. Jo, to 1 plus 0,8. Takže když byste chtěli nějak počítat ve víc soustavách, tak můžete použít hash a před to, v jaký soustavě to je. Takže když dáte 10 hash 0,8, tak vy řeknete, že to není oktalová soustava, ale že to je opravdu desítková. Hodí se to na proměnný, kde nevíte, jak to jako je. Jestli ty vteřiny jsou tak nebo tak, tak se to jako hodí. A nebo to umíte převíst, že trojku vám to ukáže ve dvojkový, to tady máme takhle. Ale co je úplně nejzajímavější, teda za mě, tak je to, když vám to šetří procesy, protože každá pipa v bash je proces a to, když to běží milionkrát, tak udělá milion procesů, navíc je smutný. Tak první zajímavá věc je, že tohle funguje jako cut, že řeknete dolar složený závorky, název proměnný, ta už je bez dolaru, řeknete dvojtečka offset, to je jako od kolikátýho znaku to chcete, a pak len, kolik toho chcete. Takže když chcete z nějakého stringu vyříznout 8 znaků, tak dáte 0,8 a prostě máte vždycky z té proměnný prvních 8 znaků, což se docela hodí. Je tam toho, když dáte man bash, je tam toho jako kotel. To já vždycky říkám, když si chcete udělat hezký večer, jo, si otevřete man bash, přečtete si ho. Nebo máte čtečku, tak dáte man bash minus, dáte tu ps něco pdf a ono vám z toho vypadne krásný pdf sformátovaný a tak. Tak tam se tohle dozvíte. A dozvíte se, tohle to je za mě úplně nejskvělejší věc, to je set, jo, když to nevypadá. Tak řeknete, že v proměnný word chcete nahradit všechny výskyty co za co. Kdyby tam byla jenom jedna čárka, tak je to první výskyt, stejně jako když to uděláte v sedu a nepoužijete g. Takže je to úplně skvělá věc. Když třeba máte spoustu souborů in,
A k něm patří soubory aut, když třeba v C-čku porovnáváte nějaký studentské řešení, tak to je jako fakt peklo, prostě to napsat bez tady té znalosti ze začátku. Takže vy tady řeknete v té proměnné mám název souboru s in a vy řeknete, že in je out a pak prostě dáte jenom div jedno druhý a je to vyřešené. No a to poslední, jak jsem tady říkal v těch expanzích, že uděláte složený závorky, tak to je hrozně skvělá věc. Já vám to budu muset ukázat, protože to je úplně prostě paráda. Když napíšete echo složený závorky a napíšete tady 1 až 10, tak to asi dost lidí zná. Prosím nepoužívat uhledání názvů souboru, jo, jenom při vytváři. Tak to je skvělý. Když tady dáte prostě A až Z, tak to dopadne, jak byste čekali. Jo. A napadlo vás někdy, že existují lichý písmena? Mně to napadlo. A tohle jsou lichý písmena. Jo, protože když člověk se takhle dostane k lichým číslům, tak se musí takhle dostat k lichým písmenům. To jinak není možný. Že jo. Takže dá se to i jako říkat, že to chcete po dvou, po třech, po pěti, teda nikdy jsem to nepoužil, ale je to jako dobrý, že když možná jednou, jo? Já jsem si potřeba nagenerovat čísla řádku, který budou lichý. Ježíš, tak to nevím, podle mě to nedopadne úplně dobře. Dobrý je, že to můžeme zkusit. Stane se nic. Zajímavý. Jako takhle, jo. Já vám povím, to jako Bash je skvělý jazyk, ale to, že to v něm ještě jde dělat, neznamená, že to je dobrý nápad. Jo. To je třeba jako kdybyste chtěli jet na kolečkový židli z Prahy do Brna. To je jako super, jde to. Ale je to fakt blbej nápad. Teda nejezdí do Brna, to jezděte. Ale ne na kolečkový židli. Tak to je jako když si někdo řekne, že by v sedu napsal kalkulačku. Set neumí počítat. Takže tam je plus jedna to, že všechny, že jednička je dvojka, dvojka je trojka a tak. A nějaký borec udělal kalkulačku, co počítá sinus, kosinus, tangens a tak. Jo, takže jako jde to, ale ne nutně to člověk musí dělat. Jo? Takže tady tohle to by vám mohlo stačit. Jo? A co třeba písmeno? Teď no, nevím přesně. Když jsou lichý písmena a jsou písmena, mm-hmm. Tak vydělat krok po písmeno místo o číslo. Zajímavý nápad. My vždycky říkáme, když potřebujete udělat pro babičku adresářovou strukturu, kde bude ke každému měsíci, týdnu, datu, whatever, nějaký prostě adresář, kam se něco zahraje, tak můžete to použít i takhle. Chcete vytvořit nějakou složitější adresářovou strukturu s tím, že si k tomu napíšete skript, který vám řekne, který měsíce teda jako nemají 31 dní, aby se to smazalo. No. Takže tady to jsou takový finty, který já mám nejradši a tam přesně přes dolar složený závorky se dá udělat to, že když tý proměnný nic není, tak skončí špatně. Nebo tam na expandu nějakou blbost. Jo, je tam těch řádků docela dost. Já si to z hlavy všechno nepamatuju, protože jak jste si všimli, tak nejsem Lukáš Bařinka ani Ondra Celetka. Jsme říkali na Linuxi, že bychom jim udělali dva tracky, že by bylo prostě takhle a tam by pak bylo Bařinka Days a Oscar Days. Akorát v Oscarově případě se pak jako řešilo, že by to spíš byly weeks a to nám nikdo nezaplatí, ten pronájem tam na týden, takže bohužel. Bohužel. Tak, další finty, který já rád používám a který se docela hodějí. Tak dost často něco difujete, nebo cokoliv používáte a potřebujete něco z jiného serveru. A potřebujete jako soubor, ne jako standardní vstup. To by šlo udělat docela dobře, ale to třeba jako soubor. Můžete použít tučňáka. Tučňák je menšítko a dvě kulatý závorky. To je takový speciální subshell, který skončí, jako budeme tomu říkat soubor, ono to je trošku něco jiného, ale je to něco v paměti, je to něco unikátního, nemusím to řešit, je to soubor, file descriptor, blablabla. Prostě je tam pro vás nějaký soubor, který to jakože porovná. Takže vy si dáte div něčeho lokálního s něčím jiným, se sortovaným na nějakým serveru, tohle zrovna nějakým starovským serveru. Můžete to použít i kolikrát chcete, jo? A nemusí to nutně být SSHčko, může to být jenom, že tam chcete udělat sort, nebo AFK, nebo prostě cokoliv. Jo? Takže když chcete mít soubor, který pak zmizí a dá se to použít jako subshell, tak to je přesně to, co chcete. No, tady to mám třeba s tím sortem udělaný, jo, že seřadíme něco, co jsme předtím použili v nějakým tom. Potom, už jste asi někdy dělali v životě tohle. No, tak třeba tady dáme něco, aby to bylo poznat, že to funguje. Už jste asi někdy tohle jako dělali, že jste vyjechovali něco někam. No, a za předpokladu, že tady vám nevadí ten enter, tak vy můžete tady dát 3 přesměrování vlevo. Což skoro nikdo nezná. A je to here word, kde prostě tady něco napíšete, musí to teda být, nesmí tam být žádná mezera se speciálním významem, takže tady napíšete třeba 1, 2, 3, 4, no jo, no, už je pokročilá fáze reference.
A samozřejmě ta mezera je docela dobrý mít za posledním argumentem mezeru. Jo? Takže to začne fungovat. Jo? Tr je věc, která mění z týdle množiny za tuhle množinu. Takže jedničku to mění za osmičku, dvojku to mění za trojku, ale to asi znáte. V sedu je to ypsilon, tr je docela to. Často se tím dělá to, že měníte entry za nic, nebo že taby měníte za entry a tak. Ale je to určitě, víte, tak jsem to měl správně, podíval správně. Takže to se docela hodí, když potřebujete někam dostat. Zase ta pipa je proces. Takže takhle ušetříte ten proces a máte toto. Potom asi často používáte něco, co se jmenuje read line. Že jo? To každý v životě použil. Ono to většinou nemusí být moc potřeba, ale jsou případy, kdy to je potřeba. A vy pak tady napíšete read line a jdete dál, že jo? To je ve všech návodech na Stack Overflow. Jenže on je trošku problém, že když to použijete s nějakou proměnou, jako je třeba ta line, kde se objeví všechny ty řádky, který to načetl, ten read, tak ono to vyřeže mezery ze začátku a z konce, akorát vám to neřekne. Takže když chcete opravdu mít ten řádek tak, jak přišel z nějakých důvodů, tak musíte použít proměnou reply a nemusíte ji tam psát. Takže napíšete read, nic, a pak dáte echo reply, nebo tři menšítka reply. A tam se objeví, naexpanduje to, co to dostalo, tak, jak mělo, ne bez těch řízlejch mezer na začátku a na konci. Takže read line je fajn, je potřeba si přečíst manuál readu, než to člověk začne používat. My jsme se tady bavili, já jsem říkal, ten vestavěný příkaz, funkce, co to vlastně je, tak bash má nějaký vestavěný funkce. Proč se vám to může hodit, je třeba u toho echa. Že vy normálně napíšete man echo, akorát si čtete manuál k něčemu, co nepoužíváte. Protože když chcete číst manuálové stránky v uvozovkách, k nějakému vestavěnému příkazu musíte použít help. Jo? A jak zjistit, jestli to je nebo není vestavěný příkaz? Tak napíšete type. Píšete type. Echo. A ono to řekne, že to je shell built-in. Třeba oproti ls, který vám řekne, že to je nějaký aliasovaný něco, tak třeba něco, co aliasovaný není, tak tohle binárka set. Jo? Takže pomocí typu zjistíte, jestli to je nebo není vestavený příkaz a jestli máte psát man nebo type, man nebo help. Ty helpy jsou typicky dost krátký, ale prostě, jo, čtete si manuál k echu a tam přece je, že to hraje zvoneček takhle. Akorát používá ten to. Jak se zbavit, aby něco nebyl vestavený příkaz, tak to je příkazem enable. Enable to povolí, enable minus n to zakáže. Ale třeba u true, to nedělá nic a skončí dobře, to je můj nejoblíbenější příkaz. A dá se zkrátit na dvojtečku. Takže když dáte dvojtečka, zná takovou tutu, tak prostě když je dvojtečka, tak to je true, nic nedělá, skončí dobře, pak předvedu. A to je fajn. Ale když tu funkci, třeba uděláte nějaký while, prostě, kde bude true a bude se to vafru dokola, tak když to nebude vystavená funkce, tak to bude běžet jako zatraceně dlouho. Takže je dobrý, pokud tomu nemáte dobrý důvody, používat vestavěné funkce a nedávat je pryč. Jo? Tady dole, man, to je jak si udělat ten hezký večer s tím hezkým textem, man minus bash, man bash minus t ps tu pdf a vypadne vám to jako vypadne vám to jako pdf, který je docela hezký. Tak, pak je tady ještě taková veselost, já jsem je declare. Tu si ukážeme, ještě teda předvedu dvojtečku pro nevěřící. Dvojtečka, echo, dole, otazník, nula. Nic nedělá, končí dobře, super. Tak, byl tam příkaz declare, třeba samozřejmě teď normálně na cvičení se zeptal, a proč tam teď není ten dolar? No, protože kdyby tam byl, tak by ve čtvrtém kroku naexpandoval obsah té proměny a ten declare by se snažil koukat na to, co je v té proměny a tam je nějaká blbost. Takže když tam ještě dáme to p, tak ten declare je takový zajímavý, že on vám ukáže, co v té proměny fakt jako je, včetně všech různých znaků. On vám to ukáže de facto tak, jak byste to měli nastavit. Když tohle vemete a skopírujete a dáte kolečko, to víte, na co je kolečko na myši. To je, abyste vám v Linuxu mohli vkládat to, co máte označit. Když to označíte, máte kolečko, boom, je to tam jako shift insert. Takže teď, kdybyste zmáškli kolečko, tak tu plus jedna proměnu nastavíte tak, jak máte, včetně těch všech nesmyslů, co tam jsou. Typicky tam bývají barvičky, když jste root, tak je to červený, že jo, na tumbleweedu a tak. Takže docela se to hodí, když se fakt chcete podívat, co v tom je, jak je to nastavený, protože když máte v proměnný třeba, když si dáme do A, nic,
Jo. A dáme si echo dolar A, takhle i takhle. Tak to tak trošku vypadá furt stejně, že jo? A dokud nepoužijeme nějaký fígl, aby jsme viděli, že tam fakt něco je, nebo nepoužijeme ten declare, tak vlastně moc nevíme, co tam je. Jo? Tady vidíte, že jsou tam jenom mezery. Takže zvlášť bílýma znakama se to jako hodí. Tak já jsem slíbil, že nebudu přetahovat. Tak už máme poslední věc. Skoro. Určitě používáte aliasy. To je super. Zase pro kolegu nastavíte alias los rovná se rm. Jo, to tak hezky mizí. Jo, tak to je skvělý. Doporučuji, když si nejste jistý, dát slash před ten, ono se to pak na alias nevyhodnocuje. Ale aliasy určitě lidi zná, nebo většina lidí, já už jsem to teda na úplnou tu jednou říkal, ale je to tak dobrý, že to musím říct znova. Když v aliasu máte na konci mezeru, tak se na alias vyhodnocuje i další slovo na řádku, což normálně není. Že když si máte alias na ls, tak prostě první ls je alias, tak se to textově nahradí, spustí, čus. Ale když je tam na konci mezera, tak se na další, i to další slovo na řádce vyhodnocuje, a zase se nám hodí to zpracování, co je další slovo na řádce, i další. Takže když si chcete udělat třeba git push force alias, tak napíšete git mezera, push mezera a u force už nemusí, když nechcete, a pak dáte jenom gpf enter a prostě se tam naexponuje git push force. Což je úplně nejlepší příklad, který můžete použít, když chcete udělat veselo celý víkend kolegům. Jo? Takže tohle je docela zajímavá znalost ohledně aliasů. A vím už úplně nestihneme, ale víte všichni určitě, jak mám rád vím, že když napíšete to set minus o vi, tak ten terminál přestane dělat skoro všechno, o čem jsme se teď bavili v těch zkratkách. Jo? A začnou používat se tyhle věci. Takže na začátek je velký i, na konec je velký a, jo, DV, smaže slovo a tak. Takže použijte vim, použijte bash a vidíme se tady v konferenci. Tak děkuji za pozornost a snad za rok na shledanou.